Čau, já vás znám další videa a dneska jsme v Resort Tycoonu a musíte se všimnout, že mám skoro 160 milionů. Ano, neflákal jsem se, šetřil jsem nějaký ty peníze. A dneska si tady můžeme koupit, Bůh ví, co chceme. Doufám, že nám to vystačí na hodně věcí. Chtěl bych dostat tady to akvárko konečně a to vypneme. A pak bych chtěl ještě nějaký věci. Koukal jsem, že jsou tu normálně hasičská stanice, jsem chtěl říct. A tak. No a teď nevím, kde je další ten blbost. OK, nahoře, takže jdem nahoru. Já můžu říct, že jsem přišel? No, tak No, ubojs. tady. Tady rozjíždíš ve velkým, jo? Ve velkým. Tak. Pary papa, pary pape. Nečuj. Už jsme tady skoro. Ale už nám ubylo skoro. Co to je? Skoro. Yes, teď vím, co vende. To je mega drahý, ale je to dobrý. A co tam je? Víš, jak máš na Havaji takový ty chatky? Jo! Ano, tak to přesně jdem dělat teď. Nebo si tam aspoň myslím, ne? Že to ono. To tak vypadá. Bungalovi, takzvaně. Je tam asi 6, ne? Tři. Tak tady bych chtěl bydlet. Co? Paripa. Kámo, tak tu ty to musí mít v sedačka za 150 tisíc. Flor se to za 150. O, kámo, kolik si... Kámo, to mě nevyzbyde. To čtyři... Jak jsem to lidi farmil, já... Ty jsi ho farmil. Co? Ty jsi nic nefarmil. Jak to? Jako trochu, ale ne Já jsem všechno. na farmě tak 100. Ty jsi na farmil tak pět. Možná ty. Ne, nějakých 50 určitě. Možná víc. Prostě se jsme, takhle, jako ono farmit, no prostě jsme to nechali stát a občas někdo musel blinknout do myši, aby se to nevypnulo. Nic víc, Což já jsem nic míň. blinkal. A koukali jsme na Hauza. Žádný sponzor nebude. Tady bych třeba nechtěl jí mít. Bych ji chtěl mít úplně na venkově. Kamu, mě by to nebavilo kupovat. Jinak lidi, napište do komentářů, co jako chcete, aby jsme dělali. A jako natáčeli za video. Takže pokračujeme. Jo, ještě třetí bungalov podle mě teď bude. Si myslím teda. Yes. OK. Počkej, to je nějaký obřína. Škoda, že je tma. Nejsou, jsou hustý sedačky. Hopam. Nějaký seklý trošku. Nice, kulečník tady. Tuto je docela luxusní, upřímně. Nice, tam zatím nic není. Nevadí. Okej. Okay. No jo, postýlka pěkná. Jaký dekorace, jaký dveře koupíme. OK. Za 4 miliony. What the fuck? A ještě za víc. A za 4,5 milionu. Nice. Drahý jak prase, ale proč ne, viď? Tak. Komu bazén? Když ti to nebude bavit v moři, jdi do bazénu, nebo opačně.
OK, proč ne? OK, vyřívka, no, proč ne? Loď! A počkej, sandí. OK. Jako moc dobře to sice nezatáčí, jo, ale... No počkej, co je s tím kruhem? Je za nezajdu lidi. Kam? Sem. Ty máš jachtu. Krás, ty jsi zajel Libovi, dej E. Já se trošku bugnu, nebo přebugnu. Přebug? Ok, tak to mega hustý, to se jedla. Počkej. Ok. Kam, tak tady bych chtěl mít barák. To je ten shit, to je imunice. To je ten nejluxusnější. Počkej, ještě nějaký. Už ne, ne. Nebo jo. Ne. Ještě jo? Ne. Ještě jo? OK. Tak to je ten malinký, chápu. A nestavěl si. Tak jich je tu 6. Opět. Čemu bys tady měl televizi, když se můžeš koupat v moři a užívat se jakoby, ne, užívat se prostě pěkný ten, pěkný den tady v tom. To určitě není levný, se myslím v realitě upřímně. OK, tak jdem. Pro mě ještě bude, ne, bude. Ne. Jo. Jsem spadnul. Seš kapito. Já musím vlast nahoru, no. Já boja. Hlavně, že si tam postavil ten žebřík. Tak, nice. Tak, kudy se chodí ven, bych prosil, já chci jít ven. Tak, nice. Ještě jeden? Jo, asi ještě jeden. Jo, jeden, ještě jeden. A ten taky budeš, jakoby, ne, nejluk... Jo, to bude taky ten malý, ano, přesně. Takže jsou dva malý, pak je luxusní takovej, a pak jsou zase dva malý. Luxusa. Upřímně, stačil by mi ten malý, ale tak nevadí. Ale tak, aspoň to vlastně tady ve hře, no. Když už ne v realitě, tak aspoň ve hře, no. Proč ne? Kámo, to kdyby si vlastně jako postavil, aby si to na vodě, kámo, to by si prodal tak minimálně za 500 milionů. Jo. Jako pro... Co to je za bazén? Tak viděl jsi to? Blbej, ale to je jedno, ne. Tak, další bunkrov hotovej a můžeme pokračovat dál. Komu to, to je za letiště vlastně, viď? OK. Futu. Ještě tam ještě něco. No, to by mi tam... Ultra, no. Futu. Fu. Chápete, že už jsme utratili s tom... Kamo? Co tu je? What the fuck? Co to kurva je? Kam to vede? Taky tunel někam? Užit. Hej, tady to máš na vybírání. Já vím, teď se by tancovat. Nice, máme další 7 milionů. Teď se může tancovat. Disco. Možná. No za DJ-ský klub tady postavíme, proč ne? Já jsem nic neviděl. Počkej, to tu ještě nějak potuníme, ne? Kam v jeskyni? Proč je jela? Další pokračování jeskyně. OK.
Jaký světlo? Jaký odpočinek, bych řekl. OK. To máme hotový. Nice. To fakt nevylezu. A pokračujem dále. Oh shit. Osvětlení, ano, jasný. Zase expandujeme. Zase osvětlení, zase dekorace, no jo. Koupí waterfall. Nebudu už expandovat, motokáry! Kámo, na nich bych jsem si chtěl provést. Oh shit. Motokáry, na nich jsem jel hodně dlouho. Jako kam? V reálném životě lidi, kdyby vás to zajímalo. Jinak můj nejlepší čas, víš jaký byl? No. Kolik to nebo jako nejrychlejší, já jsem asi 80. To bude. 40, jo? 40 myslím. Jo, 80. Ne, 60, 60. To by se ještě někde našlo. OK, takže budeme stavět drahu pro motokáry. To je jenom 50 tuto. No. Do kopce. Kam ti to vede? Nevím. Dekorace, že... No. Proč bys tady stavěl sloupu prostřed? No, jsme schválně. Jdeme pešky, jestli vidím. Zkusím převrátit. Tak ne. Jdeme pešky. Proč mě to vede úplně někam jinam, ale já chci dostavit tady tu dráhu. OK, dřevěny. Oh, počkej, on se bude zjít. No a co když někdo vyjede a spadne dolů? To budeš ty. Tak zabije ty lidi vedle. No to je jedno, to už není podstatný, jo. To budeš ty. Že tam ani není nějaký plot nebo něco. Nevadí. OK, já jsme zase na startu. Takže bych řekl, že máme... Že máme hotovo. Nice. Race booster. To si toho vůbec nebojíš třeba. Kam a jdeme? Okay. Schválně se mi porazíte lidi. Asi jakoby jo, ale... Já to se ovládá úplně na... No, pejte. Ano. Čumek vyjedu, jo. Už byl v cíli, já tu nechci být už. Tak schválně se mi někdo porazí, lidi. Já si tady půjčím vozítko Eren. Eren. Vozítko, motokáru. Ven? OK, tady je zase něco musím koupit. Okay. Já jsem to říkal. Že tam něco bylo. Jo, cedule. OK, já musím ale někam nahoru jet. OK, a jsme nahoře? Ne. Tak to bylo... Expandujeme ostrov, OK. Koupíme hlínu. Lidi, ale mě dojdou prachy za chvíli, no. Až dojdou prachy, skončí video. Co? Až dojdou prachy, skončí video. A budeme zase muset našetřit nějaký prachy, ale... OK. The fuck? What the fuck? No co to je? Jako další... Já vím, co to bude. Já vím, co to bude. To jsou hasičský auta, ne? Aha, já na to nemám prachy. Počkej, tady bude někde ta hasička. No, tam to psali v tom, tam to bylo v, na obrázku. No. No vidíš, tady to je. Tak koupíme zdi a zbytek. Zbytek příště, lidi. Došly mi prachy a příště si dostavíme tady tu základnu. Plus tady ten hangár a koupíme tam ty blbosti.
ale no pro dnešek to asi je všechno, protože nemám prachy, takže dejte like, dejte odběr a čus! Zdar!